Tak, busák lidský zdraví vás. Dominik u našeho prvního videa House of Tanks a jsem tady s Ondrou. A dneska budeme hrát hru World of Tanks a to už jsem říkal, ale to je jedno, takže jdeme na to. Ne, a nepřipraven, tak připraven. Tak jo, byť. Tak je připraven. Znova. Okay. Prostě takže